Že jsem se mazala tím krémem ze Smilu, co jsi mi dovezla, co byl právě zakoupený na Hvaru a byl vyrobený tam na té farmě, kam pojedeme. Úplně boží krém, zimní, prostě krásný, jako na zimu takový jako hutný a na noc. A ten Smil, neboli teda helichrysum, je vlastně, říká se tomu i slaměnka, jo? Nebo taky ta Immortal, no. To je jakože jakoby nesmrtelná vlastně, jo. A ta kytka je hodně jako anti-aging, že vlastně fakt je jakoby výborná na vrásky. Takže, můj kamarád z Hváru říká, to když se budeš mazat, tak v 90 budeš vypadat jako teď. No, tak to se snažíme. Snažíme to. A budeme se snažit i na tom pobytu, abyste věděli, čím se mazat, protože tam mám úžasnou ženu, která právě je stařešina rodu, ona má teda asi jenom 70, ale vlastně je taková garantka té výroby tam, no. Tak to se moc těšíme, no,